Čaues. Nazdar Lukajdo, ty vole, nazdar Lukajdo. Mám tady pro vás 2 golden tickets, abyste si mohli natočit tuhle parádu, takže... Čau všichni, vítám vás u nečekaného vlogu, kdy se Mára Zakouřil dostal na Red Bull Showrun, kde jede místo jednoho z Drift Brothers, tak jsme se rozhodli, že vám tady natočíme celé zákulisí, jak to vypadá, jak se Mára popere s novým autem, s M4 a jak takový showrun vlastně vypadá zevnitř. Tak jo, užijte si video a zatím. Spousta interview, rozumíš, televize, štáby, jo, filmování. Jasně. Zajímavá zkušenost, super, těším se, no. Auta samozřejmě vypadají dobře, asi jsou i silný. Co ta váha? Váha je dost zajímavá, teďka jsem se bavil právě s Eliasem a říkal, že to auto od té doby, co ho postavili, má pořád 1580 kg bez závodníka, což je na závodní auto jako 1,6 tuny poměrně hodně, když člověk má... s tvojí M2? Je to cítit, rozhodně. Hele, my 14:30 si myslím, že je nějaká ta první výška, což je za 3 hodiny. To není úplně jako za dlouho. Já se ještě podívám. No, takže jako auto, já nevím, že bych z toho byl upřímně nějak odvařenej. To se říct nedá. Vypadá to hezky na fotkách. Vypadá to hezky na fotkách, je to super jakoby showcar, což on mi i jakoby Elias říkal, že prostě tyhle auto byly postavený jako showcar, ne jako race car. Paráda, máme před sebou poslední výšku. Je to hustý, je tady vedro. Já pak vám zkusím trošku popovídat, až dojezdíme trošku o tom autě. Přijde mi to trošku taková sci-fi videohra, než jakoby opravdový závodák, ale to už jsem říkal, že to prostě není postavený závodák na závody, ale že to je prostě showcar. Takže jdem na to za chvilku. A teďka jdeme s motorkářem. Teďka budeme ve třech, budeme dělat helikoptéru a budeme dělat různý takový, řekněme, figury a k tomu mezi náma bude ještě jezdit motorkář. Tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Nevím úplně, jestli je tam dostatek místa ještě pro motorkáře, ale pro je šikovnej. Tak doufám, že tam nebude žádný karambol, no. Je to tam hodně úzký, no. Původně jsem si myslel, že tam bude víc místa, ale je to opravdu taková půlka křižovatky.
a tyhle ty auta opravdu nepatří jako k nejmenším. Párkrát mě překvapilo, že opravdu si myslím, že jsem si téměř štrejchnul o ty plastové barely a kluci mě tady upozorňovali, že to jsou díly, které jsou tištěný na 3D tiskárně a je to opravdu na to, aby to vypadalo hezky, ne na to, že by se s tím jako dalo dělat wallkissy, jo, takže si přáli, abych úplně nedělal wallkissy. Nevím, jestli Elias už je v autě, vypadá to, že každou minutku pojedem, tak poslední výšťka, no, je to zábava. How much minute we have? How much what? How much minute to start? Ďakujeme za fantastickou atmosféru. Jo, takže Kevin tady vysvětlí, Alex mu položí otázky ohledně auta, Kevin vám tady řekne nějaký specifikace, asi to vám bude Alex překládat, protože já jako by o těch specifikacích úplně moc nevím. Samozřejmě základ nějaký, vím, jak to auto funguje, něco vám k tomu pak taky řeknu, ale tady to budou spíš asi otázky nějaký specifický, jako, no, Alex vám to všechno řekne, takže... So, hi Kevin. Hello, nice to meet you. Nice to meet you too. Right back. First of all, thank you for having a chance to see these cars up close. It's You're a welcome. pleasure. These machines look amazing. We heard there's a lot of 3D printed parts, a lot of custom things going on. Could you tell us more about what are these cars built for? Yes. And what's their purpose and maybe some quirks and features? Absolutely. So we initially built these cars 4 years ago with the mind, or with the idea to go drifting with them, obviously, because Ellie's old E30 needed to retire from the competition and we needed new DMAC cars. Okay. So we gained a new partner in BMW M, which provided the chassis for us. This now is the second iteration. We had a chassis change over the winter, tried to clean some stuff up. You know, if you build we built the initial cars in 6 months with 10 people. Oh. And it's a full-blown proper build, everything custom, because you can't buy stuff for them. So this was quite rushed, or not as neat as it could have been. Yeah. So the car's got a proper rebuild now, and they look way nicer. The main parts of the car is, I think, I think it's the heart. So let's look at the engine. Okay. It is a bit more modern, which has more wiring than the older JZ engines or something similar. These are stock BMW S58 engines. And when I say stock, I mean stock. Stock crankshaft, stock pistons, stock rods, head gasket, bolts, everything. Okay. The only thing we did,
was add more fuel, Okay. because the direct injection tops out at 800, and we did a bit of combustion chamber flow improvement. Okay. Like we milled out the combustion chamber, Okay. and then added a big turbo, and that unlocked very much the potential of this engine. So we run 1,040 horsepower now, and Stock internals. stock internals, and all day long. These engines are in the car for 2 years now. That's we- impressive. And we just do oil changes and spark plugs once a season. And all the rest you see are mostly stock BMW parts, like the radiators, Okay. the overflow bottles and everything, all that high pressure pumps, everything stock BMW. Okay. So just the ECU is different. Yeah, like- ECU wiring. Okay. Yes. Takže vlastně další věc, co jsou tady nějakým způsobem custom, tak je jednotka a kablování, jinak je to fakt všechno Origo, stock BMW, což jako, když se nad tím zamyslíte, co to všechno zvládne, je extrémní. The other thing which also stayed in the car is our TDP suspension kit that is developed by TDP in Ireland, who also did the engine development with us. And it is fully CNC milled aluminum parts and quite different than the stock BMW parts. Okay. Works well, is on the car for 4 years, same arms all around, can take a bang, great piece of kit. Předtím vlastně Kevin ještě říkal, že pracovat na takhle nových autech, na takhle nových šasích je složité, protože ty díly na ty auta ještě nebyly vyvinuté, takže na tom vlastně pracují společně s firmama a vyvíjejí tady tyhle díly, aby ty auta mohly jezdit tak, jak jezdí teďkom. Body kit, as you can see, it is a lot wider than the stock car. Sure. And a lot of these parts are still 3D printed. Yeah. We did it back in the days because it is quick to produce, and BMW M has the capability to hook us up with some 3D printing. Okay. And some stayed actually. Like the rear wings are fiberglass now, Okay. but the front wings are still 3D printed. This piece is 3D printed, all of this. Everything This is 3D printed. The roof scoops are 3D printed. crazy. All the winglets. Like, Okay. Celé tady tyhle díly, když potom se přijdeš podívat blíž, yeah, you still see it here. tak vidíš, že je to prostě celé na 3D tiskárně udělané přímo pro tohle auto. Oh yeah, those are GT3 doors. Okay. Yeah, so the chassis now is a GT4 chassis, Okay. straight up from BMW. Already has the cage in, as you can see, it's all TIG welded, everything Yeah. nice, white painted. Also these crash pads are from BMW, and there is a lot of stuff which is removed from the stock car, which BMW already prepped for us. Yeah. So we had a fairly good base to start the rebuilds of the cars. Cool. What you did for the GT4 chassis? Did you? I see exhaust is Yeah. very different. But is. About the interior, something special for drift or not? Oh many yeah, changes? well, the GT4s only come as automatic Okay. gearboxes. So what we actually did is build that plate and fit it in. So we have something where I can mount the shifter and e-brake. Yeah. But other than that, the chassis itself is for what we do now with the showruns. It's fairly unmodified Oh, cool. from the GT4, other than cutting out for the white body kit Yeah, and everything. yeah. But nothing really special trickery. It looks big talking point. It is, it is. Well, it's a good show, isn't it? It is. It Yeah, is for sure. as you can see, there's a lot of heat coming out from that exhaust when we use the anti-lag system, but that just is how it is. Yeah, some things must go, right? Yeah, sometimes you just need to do it like that. Yeah. Yeah, Oh, it's clean, man. It's yeah, clean. that is a GT4 chassis. That's why usually in drifting you see all tube frames in the back and front. Yeah. We didn't do that because the cars run mostly shows now, so it makes sense to leave that in to not get all the dirt into the trunk and into Yeah, the radiator, yeah. because there's a second stack of radiators. And yeah, exhaust system comes down just before the differential, goes up there. It is mostly for show, to be honest. The other upside to it though is if we break an axle, we can just switch it out without moving the exhaust. yeah. But we don't break axles anymore. How come? BMW differential, stock Oh. BMW shafts. Really? Yep, Again? yep, insane. So Just back holds to, the power. Back to quality of Yeah. BMW M Power. Yeah. Very Yeah, cool. the modern cars are built way different than the 2000s or 1990s Yeah, car.
and they take a beating. Like these differentials, they are the same ones which are in since the beginning. They're 4 years old, and never opened. Just change oil and They hold up. we broke some axles. Okay. But if you have an impact, Yeah, for sure. then you break the axle. Yeah, but you would break it in any other car. Exactly, and in Riga, because it doesn't look like it, because there's a new radius hit, but we are so much lower than the stock cars that the axle are a bit like this. Yeah, yeah. And then in Riga, only in Riga, there's a very high curb in zone 5, I believe. Yes. And if we go up the curb, we might It get a lot. Yeah, but we don't break it. You just pull out the bearings apart. Okay, okay. That can happen. Didn't happen all the time, Okay. but it happened. But that were the only things. We never broke axles on power like you used to see Yeah, it. I understand. So you raced these cars on Riga? Well, not these chassis. Yeah, but the same Same setup basically. Well, the setup is a bit less aggressive now. It's not a Yeah. competition setup. Has less grip and to make the cars easier to drive on these narrow roads. Yeah, thank you so much, Kevin. Thank you. Tak stojím tady s další významnou osobností českého motorsportu, s Josefem Králem. Ahoj. Ahoj, čau. Ahoj. Josefe, řekni nám něco o sobě v krátkosti, kdo jsi, co děláš, čím se zabýváš. Tak v podstatě začnu tím nejdůležitějším, to znamená, že jsem profesionální závodník, závodil jsem ve formulích, teď už několik let závodím vlastně v GTčkách s týmem Scuderia Praha Racing, s týmem Ferrari, respektive s autem Ferrari, takže reprezentuju toho spínajícího se koníka. No a jinak se zaobírám i vývojem automobilů, k tomu všemu jsem expertem Formule 1 na TV Nova, jak se můžete vidět, no a samozřejmě i tady jsme si dneska mohli užít Red Bull Showrun, který jsem i vlastně ve společnosti Štěvá-Jizeleho moderoval, se kterým máme takový společný formulový projekt Ice King, kterým právě vyplňuju ten zbylej volný čas, který mám. OK, Josefe, řekni nám teda něco o vývoji, prosím tě, Pragy, jak dlouho tady tenhle nádherný stroj v Česku vznikal, kolik na něm pracovalo lidí a jak to vlastně zatím splňuje vaše očekávání? Tyjo, no, víceméně vývoj trvá už více jak 4 roky, vlastně permanentně pořád s tím jezdíme. Konkrétně tohle auto má na je to přes 40 000 km, takže fakt jako velká dávka. Furt jezdí a dokonce nás ani nikde nenechalo, takže to je hodně důležitá zpráva. Celkově na tom projektu se vystřídalo opravdu strašně moc lidí, ale takový ten vyloženě core tým, tak se bavíme o nějakých jakoby desítkách lidí, kteří prostě pořád nějakým způsobem to vyvíjejí. Juraj Mitro je hlavní designér, který vlastně to celý navrhnul, takže strašně krásný auto, takhle ho dělám krokat, je to tam hezky vidět. Krásně aerodynamický, prostě funguje to skvěle. To, co je úžasné na tom monopostu, no už jsem chtěl říct skoro, téměř to je takový monopost, jak Formule to vypadá, je to, že vlastně není to jenom na okruh, je to vlastně i na normální běžnou cestu, to znamená, že člověk přijde do garáže, doma nastoupí, odjede si na závodní okruh, pravděpodobně bude jeden z těch nejrychlejších a s tím stejným autem zase odjede domů do garáže. Takže to je úžasný a pro mě musím říct, že to je v podstatě asi tak jako jediný civilní auto, se kterým mě normálně baví jezdit i na tom okruhu, protože to je úžasný zážitek. Vůbec se nedivím. A když teda srovnáš GT4 a tady nádhernou Pragu na okruhu, je tam vůbec nějaký rozdíl? Hele, no u GT4 myslím si, že Pragovka bude rychlejší. My se vyloženě cílíme vlastně na GT3 a když to porovnám vlastně se svýma časama, který v té GT3 jezdím, protože vlastně to Ferrari, se kterým závodím, tak je Ferrari 296 GT3. Se specifikací konkrétně na vytrvalostní závody. My se soustředíme spíš na ty delší 12 hodinovky, 24 hodinovky. Takže v podstatě, když to porovnám s tím Ferrari, tak samozřejmě ta typologie té jízdy je jiná, protože tohle má mnohem větší přítlak a menší váhu. Na druhou stranu jezdíme to na těch civilních pneumatikách, na semislikách, takže samozřejmě v zatáčce člověk nemůže být tak rychlej. Kdyby se na to dali sliky, tak je to úplně jiná báseň, ale takhle to jezdíme prostě v tom nastavení na tu silnici a v tom porovnání je to velmi blízko. Bavíme se tam o rozdílech možná ani ne sekund, opravdu na ten závodák GT3, který je vyloženě prostě postavený na závody a na závodní okruhy versus auto, který můžete potkat na dálnici D1 vedle vás, jak vás předjíždí, takže to je něco skvělého. Jo. Jenom v rychlosti řekněme trať Slovakia Ring, čas GT3 Praga nebo GT4 Praha, tam se bavíme o jakém rozdílu? 2 sekundy v podstatě oproti GT3 jsme pomalejší, ale ještě to bylo to pre-production auto naposled, co jsme tam šli na ten rychlej čas. A silniční pneumatiky. A silniční pneumatiky.
pneumatiky. To znamená, až jako dotáhneme úplně to absolutní finále, protože vlastně jsme neměli ještě pre-production auto, který by bylo, dá se říct, jakoby 100%. To znamená, až půjdeme do toho finále, i přesto, že už finalizujeme vlastně, všechno se uzavírá, tak už jsme začali stavět první dva kusy, které budeme dodávat na konci teďka roku, a v ten moment mě strašně zajímá, až to auto vezme na ten okrov, protože to už bude jako to tip-top 100% dodělaný a to bude rychle. Jasně. Takže vás čeká vlastně předání prvních 2 hotových vozů. Celkem by se jich mělo vyrobit, tuším, 89. Přesně tak. Takže opravdu speciální věc ze stájí České republiky, na což já jsem a myslím si, že mnoho lidí extrémně pyšní, protože je to opravdu krásný a myslím si, že světový vůz, takže jo, moc krát děkujem, že takový počin se vůbec v Česku stál. Josefe, děkujem. Super, díky tak moc jo, a mějte se fajn, ahoj. Takže přátelé, právě nám skončil jedna showrun tady v Praze. Tadyhle je Elias Huntonji, co stojí vedle mě, je to jeden z Red Bull Drift Brothers. Pozval mě vlastně na tenhle ten showrun, protože jeho brácha má lehké zdravotní problémy a nemohl se tady účastnit. Poprosil mě, protože jsme tady v České republice, přímo v centru Prahy, že by byla dobrá příležitost použít českého závodníka, za což jsem mu hrozně vděčný. Byla to určitě superová příležitost. Teďka se přehodím trošku do angličtiny, protože Elias logicky neumí česky, takže pohovoří chvilku v angličtině. So, Elias, can you explain me why I am here? Good question. With you, like secret drift brother. Yeah, so actually, again, first off, thanks for being here. Thank you also. Thanks for making this pleasure. like an amazing show. Yes. It was great driving with you. Thank you. The reason why you were here as my drift cousin, let's call it this, drifting is a big family, I would say. Yes, exactly. Is Joe actually had an injury last year. Yes. And so far he was not able to drive a drift car on this level again. So this is the reason. So if he would be able to drift a car, he would be here. Yeah. But luckily, we were in contact like for probably 12 years, 13 years, something like that. So I thought, who better to find than you in Czech Republic. In Czech Republic than you. I'm pleasure, thank you. Yeah, and like luckily I was not wrong. I was 100% right. He's the right guy to do it because you had like almost no practice. Okay. One go. Yeah. In a new car. Yeah. Very big car compared to your 2 Series. Like I said, it was a nice setup. The car works amazing, steering works amazing, nice setup of grip, nice setup of power. I will explain to my followers after the setuping of the car because it's very interesting how you can set up the anti-lag and boost and power and everything, and also rear diff control. It's very nice, like you will doing virtual simulator. Exactly. But it's nice. Yeah. So that's it. So I would like to say again, thanks for this event. It was a very nice opportunity to make such a nice event like this with you. Thank you. And I hope in the future we will make more of those nice events. Yeah, and we hopefully meet on track, and then it's allowed again to touch. Because what I told him is, Marco, no touching today. Not me, not the barriers. It's show drifting. We are not on Drift Masters. Yes, it was Elias told to me, Marco, please, we are not on Drift Masters. This is show. This is for the people. So no walkies. But it was very funny. Yeah. So thank you. Přátelé, otevřu kapotu tohoto vozidla. Překvapilo mě to, čekal jsem od toho trošičku míň. Nicméně to auto má opravdu sílu. Jako na to, že člověk veme prostě z auta sériový díl, dá ho do závodáku a v podstatě, co se motoru týče, je z toho plnohodnotný závodák a ještě k tomu docela silnej, tak mě to docela baví. Co mě jakoby nebaví, ale to prostě jako když se takhle podíváš jako detailně na ten motorový prostor, tak prostě je vidět všude hromada bordelu, hromada kabelů, hromada věcí, 1000 propojek, přepojek, konektorů, hadic, je toho tam prostě milion. To se mi úplně nelíbí, protože prostě samozřejmě, když bude nějaký problém, tak za prvé se to bude blbě opravovat a za druhé těch věcí, co se tam může teďka pokazit, je prostě mnohonásobně víc než u absolutně jednoduchýho drifťáka. Jo.
Ale říkali kluci, že tohle je, řekněme, takový prototyp, že teďka asi budou chystat nový auto, který by mělo být s tím motorem samozřejmě trošičku víc učesaný, aby to bylo i hezčí jako na oko pod tou kapotou. Divím se, že to celkově jako zvládá tu teplotu, protože mají kluci poměrně intenzivní ALSO. Tady je možná vidět, jak důkladně právě všecko zakrytovali hliníkovýma plechama, aby opravdu nedošlo k nějakému požáru. Díky tomu samozřejmě, že v tom motoru je prostě plná plastu, tak asi nemůže být pod kapotou úplně 500 stupňů. Jako jo. Mají to hezky udělaný, co se mi prostě líbí, to provedení, ale tam je vidět prostě ta extrémní podpora od toho BMW. Tyhle ty věci, jako prostě třeba ty dveřové panely, když se sem takhle půjdeš podívat, jak je udělaný otvírání, že do toho člověk takhle ťukne, jo, je vidět, že to je opravdu úplně z mega tenkýho prostě karbonu se všema těma detailama, ochranný karbonový kryt rámu prostě, jo. Tadyhle, co jsem vám chtěl ukázat, to je velice zajímavý, já nevím, jestli se sem dostaneš, já to takhle aktivuju. Takhle to tady zkusím aktivovat, tak. A tady se objeví takováhle obří obrazovka. Zajímavý mají, že v podstatě tohle je chladící mód, v chladícím módu je malá odezva na plyn, aktivují se víc ventilátory, zvedne se trošičku volnoběh kvůli tomu, aby běžela vodní pumpa, protože tam mají mimo jiné i klasickou vodní pumpu na řemen a trošku se zvedne dávka paliva, aby to auto jakoby se líp chladilo, řekněme, a pak člověk, když podrží 2 vteřiny, ten čudlík, tak se dostane do drift módu. V tomhletom drift módu vlastně se aktivuje ALS, aktivuje se vlastně plný výkon a v tomhletom módu jsme vlastně teďka jezdili. Já se tady zkusím někam proklikat. Jo, tohle je mód, kdy vlastně se nastavuje to auto. A vy vlastně, nebo já si můžu tady nastavit výkon toho motoru, to znamená boost od 0 do 9, jo, to znamená, tohle je v podstatě síla. Co říkal Elias, tak zhruba na ten maximální boost to auto může mít až k 900 koní. Jo, nejsem si úplně jistý, jestli to je opravdu 900 nebo 950 koní, nebo kolik říkají. Nicméně my jsme jezdili teďka na nějakou 3 a nepřišlo mi to moc víc než 500-600 koní třeba, řekněme. Jo. Pak samozřejmě si člověk může nastavit senzitivitu na plyn, sílu antilagu a intenzitu samosvoru vlastně zadního, který je elektronicky řízený. Jo, všechny tyhle ty věci, nastavování volantu, veškerý detaily v tom interiéru, ovládací panely, jak říkám, i dveře, otvírání, zavírání, jak to mají vymyšlený. Mají to vymyšlený velice komfortně a velice uživatelsky příjemně. To auto se řídilo hezky, výkon má relativně na to, co potřebují, tak mají až. Co se týče řízení, mají to relativně hezky nastavený, nebyl problém s žádným zamykáním vlastně volantu, nebo že by to auto neposlouchalo úplně, jak mělo. Samozřejmě tady na tom plácku to člověk ne úplně dobře otestuje, ale kluci s těma autama jeli i 2 závody Drift Masters, takže věřím tomu, že to nastavení tam je určitě dobrý. Jo, já jsem do toho tady včera jednou sednul, projeli jsme se tam zpátky, protože nás sem nepustili moc potrénovat ani vyzkoušet si auto a vlastně dneska hned na ostro jsme jeli 3 runy pro diváky. Jo, každý trval 9 minut, měli jsme domluvený, jaký pozice pojedeme, co budeme v jednotlivých sektorech dělat, jak se budeme střídat, jestli pojedeme jako driftovací styl, nebo jestli pojedeme helikoptéru, nebo jestli budeme dělat 8 a tak dále. To všechno bylo domluvené, pak se k nám přidali motorkář, takže to bylo poměrně fajn. V malém čtverci 8x8 metrů, 2 auta bokem a ještě k tomu veprostřed motorkář na zadním kole, tak to bylo docela zajímavé, takže jsem z toho měl trošku strach, aby zrovna v tomhletom se něco nestalo, nicméně všechno dopadlo dobře, Elias byl spokojený, žádný zranění, žádná újma na autě, takže za mě super. No a v tuhletu chvíli já jedu domů, den jsem si užil a jdu zpátky do práce. Konec zábavy. Došly prachy. Jo.
dejte odběr, like, protože určitě se dovíte víc zajímavých věcí z těch akcí, které třeba v budoucnu budou. Užívejte, sledujte, protože tohle to byla taková spontánní akce a myslím si, že dopadla výborně. A hele, hlavně, zapal to. Čau.